Tak super. Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás všechny u dnešního webináře Fundamenty se mnou a s mým kolegou Petrem Lajskem. Vítám tě, Petře, tady. Díky, Jardo, také zdravím všechny sledující. A vítám taky všechny sledující, už mi tady píšete, pan Milan, zdravím, zdravím, pana Marka, taky vše OK, tak jsem rád, že nás slyšíte, takže vítám vás na dnešním webináři Fundamenty. Já tady rovnou teda ještě spustím náš klasický disclaimer. Takže vše, co tady uvidíte, uslyšíte, je jenom náš názor na další vývoj trhu, není to žádné investiční doporučení. Tak ještě než předám slovo Petrovi, tak bych rád teda znovu upozornil klasicky na ten náš, na tu naši promo akci, kterou máme teď do konce listopadu. Ti z vás, kteří ještě nemají reálný účet, tak pokud si ho založí do konce listopadu, tak mají šanci od nás získat VIP zónu z FX, od FX Street, od Ondry Hartma zdarma. Takže nenechte si ujít tady tu unikátní příležitost a založte reálný účet. Údajně podle zpráv z marketingu tam ani nemusíte mít hned vložené peníze, takže stačí ho jenom založit a už vás to vlastně opravňuje k tomu, abyste tady tu VIP zónu získali. Tak, super. Takže já předám teď slovo Petrovi. Asi začneme klasicky s tou náladou na trhu, která je na těch akciových indexech vysoce pozitivní. Podle našeho názoru s Petrem je to trošku neoprávněný optimismus, ale Petr to asi důkladně rozebere, proč to tak je, nebo proč co ty trhy vyvádí teď aktuálně, ale samozřejmě se pak zmíníme teda nejen o akciových indexových trzích, ale budeme postupně probírat vlastně všechny události, které se udály, ropu, zlato a samozřejmě také volby v Americe, kterým jsme věnovali vlastně jeden celý webinář, a které dopadly trošku malinko jinak, než jsme úplně očekávali. Takže předávám ti slovo, Petře, a můžeš se do toho pustit. Díky, já se jenom tak usmívám tady, protože jsem zase nasvícen, jako bych tady chtěl vyvolávat nějaké duchy, ale určitě se o to nesnažím. Jenom tady ještě nazdílím jednou tu stránku k VIP zóně na FX Street, která do konce listopadu na měsíc zdarma, takže můžeme rovnou skočit na ty zprávy k americké inflaci, které ty trhy úplně doslova šokovaly. Ty už to trošku načnul, prakticky ty trhy se s tím vezly vlastně od toho čtvrtka do konce týdne, i teď ten začátek týdne je trochu chaotický. Jak jsi říkal, možná si říkáme, že ta reakce je trošku přehnaná, ale pojďme se ještě mrknout přesně na to, co se tedy stalo. Ta inflace v Americe v září byla 8,2% a ta jádrová inflace byla 6,6%, což bylo trošku horší, než se tehdy čekalo. A data za říjen jsme očekávali trošku lepší, že ta inflace meziročně by měla vzrůst o 7,9% a ta jádrová o 6,5%. Ale ty reálná čísla opravdu nás šokovaly, protože byly výrazně lepší. Samozřejmě ne zas tak výrazně jako tady u nás v Česku, ale poměrně výrazně lepší. Ta inflace byla na 7,7% a ta jádrová dokonce 6,3%. Takže já tady mám takový grafík, který ukazuje vůbec vývoj té americké inflace. Zdá se, že nějaký ten vrchol možná nám nastal už někdy v červnu. Tady vidíme těch 8,2% v září a teď za ten říjen tady těch 7,7%. Takže uvidíme, jestli opravdu ta inflace, ten její růst, jestli už je za vrcholem, jestli nám začne padat, jestli opravdu dojde k nějaké té otočce. Samozřejmě, co se týká trhu, tak ten začal i hned divoce spekulovat nad tím, že Fed by nemusel utahovat ty šrouby tak moc, jak se původně předpokládalo. My to tady i můžeme reflektovat na tom CME Fed Watch Toolu, který tak trochu předpovídá tu pravděpodobnost, o kolik se bude zvyšovat úroková sazba v Americe na tom dalším zasedání. Tady vidíme pravděpodobnost, že na tom zasedání 14. prosince, že se zvýší do toho pásma 4,25 a 4,50, tedy 50 bazických bodů, že vystřelila až na 85%, takže trh to má teď téměř za jasné, že opravdu se zvýší pouze o těch 50 bazických bodů a kolem 15% to vidí o těch 75 bazických bodů. Možná tady nechám ještě tohleto. Dot plot samozřejmě zatím nemáme. Uvidíme, myslím příště, že by měl být zveřejněn. Tak uvidíme, co si myslí vůbec samotní představitelé centrální banky. Ono jich ale od toho vyhlášení inflace několik vystoupilo. Já jsem si to schválně vypsal a zařadil bych je tak do takových dvou táborů.
jeden ten tábor, tam patří Mary Daly ze San Francisco Fedu, tak ta říkala vlastně, že jeden měsíc relativně pozitivní inflace samozřejmě nic neznamená, neznamená to zatím nějakou extrémní otočku. Fed stále musí hledět k tomu svému 2% cíli, nad kterým jsme stále prakticky čtyřnásobně. Takže to byl takový skeptičtější hlas. Tam se přidal i Christopher Waller, ten říkal, že vůbec ta reakce těch akciových trhů na tu inflaci z minulého týdne byla naprosto přehnaná a že opravdu jedná se jenom o jedno číslo a Fed by stále měl hledět k tomu 2% inflačnímu cíli a asi by neměl přehodnocovat nějak tu svoji politiku. Aspoň takhle nějak to vyznělo. Pak byl zase druhý tábor, tam byla dalaská prezidentka Fedu Lori Logan. Ta říkala, že by bylo možná vhodné brzy nějak zpomalit ten hikingový cyklus a vůbec vyhodnocovat stav ekonomiky. Samozřejmě víme, že když se takhle dlouhodobě zvyšují úrokové sazby, tak se to promítá vůbec do ekonomiky relativně pomalu. A to, co vůbec řekla tady Lori Logan, tak víceméně koresponduje s tím, co říkal sám Jerome Powell na tom posledním zasedání. Ten jen připomenu, že říkal, že je možné, že Fed si vezme trošku oddych a bude opravdu sledovat vůbec ty vlivy toho postupného zvyšování úrokových sazeb na ekonomiku a také bedlivě sledovat jednotlivá ta data z ekonomie. Což samozřejmě pokud sledoval, což určitě sledoval ty data k té inflaci, tak možná mu dá za pravdu, že by možná bylo vhodnější zvýšit ty sazby o těch 50 bazických bodů, ne o těch 75. Asi je na to vhodná situace. To více koresponduje i s Brainardovou, která říkala, že Fed už nemusí pokračovat v tak razantním utahování, to můžeme vysvětlit jako těch 75 bazických bodů a v prosinci víceméně je tedy pro zvýšení sazeb o 50 bazických bodů. Takže takhle bych nějak shrnul ty situaci kolem té inflace. Nevím, jestli Jardo, k tomu něco máš ty? Ne, já jsem měl jenom k těch Lionel Brainardový, ta je, byla docela zajímavá osoba tadyhle, to je, že jo, ona je spíš zástupcem takového toho holubičího křídla a viděli jsme to právě taky, když ona vlastně byla tím adeptem na nového guvernéra amerického Fedu, ještě když vlastně Powell končilo to jeho první čtyřleté období a vlastně měl šanci získat teda druhé, respektive uvažovalo se mezi ním a Brainardovou, tak tehdy trhy na to reagovaly vyloženě pozitivně, protože právě tím, že Brainardová má tu holubičí, ten svůj holubičí pověst, tak se očekávalo, že právě díky tomu prostě ty trhy budou moci, nebude to zvyšování úrokových sazeb tak dramatické a je šance, že prostě ty bude pokračovat Fed po menších krocích, opatrnějších krocích a trhy tenkrát na to reagovaly úžasně, odstartovaly směrem vzhůru, takže pozor na to, je dobré znát právě charakteristiky těch jednotlivých členů amerického Fedu, jak oni vystupují a kdo je jak založen, jestli je založen spíše jestřábím módu, anebo naopak právě v tom holubičím. Takže to je taková poznámka. Super. Já jenom tady ještě jsem si všiml, že vlastně tady je vůbec ta statistika toho vývoje, jak se vyvíjely ty šance na to zvýšení těch sazeb o 50 a 75 bazických bodů. Tak tady vidíme, že ještě před měsícem vlastně většina trhu dávala zapravdu asi tomu zvýšení o těch 75 bazických bodů a postupně se ty váhy převažovaly. Teď naopak to je téměř s jistotou pro těch 50 bazických bodů. Já osobně asi nečekám teď nějaké úplně extrémní data vůbec do toho dalšího zasedání, možná se ten inflace za listopad. Nemyslím si, že je něco, co by asi podpořilo těch 75 bazických bodů. Samozřejmě uvidíme, jaká bude ta inflace za listopad, ale pokud bude někde kolem té hodnoty v říjnu, tak asi Fed přistoupí k těm 50 bazickým bodům a možná ještě nějaká dvě kosmetická zvýšení na začátku příštího roku. Pojďme se ještě mrknout, jak se to promítlo vůbec do státních dluhopisů. Tam je situace velmi zajímavá, zejména samozřejmě na těch amerických dluhopisech, které bedlivě sledujeme. Když se koukneme na vývoj toho desetiletého dluhopisu, tak ten jeho výnos samozřejmě tady extrémně spadl z nějakých těch 4,2% tady až na nějakých 3,8% v současnosti, takže opravdu nějaká ta terminální sazba nižší než očekávaná se promítá i tady do výnosu státních dluhopisů. Tak ještě tradičně pojďme se mrknout na ty jobless claims, tedy ty nové žádosti o podporu v nezaměstnanosti. Ty víceméně ve čtvrtek podpořili nějakou tu dobrou náladu na trzích. Oni totiž vyšli více, nebo vyšli jich
více, než se očekávalo a než bylo minulý týden, tady 225 tisíc versus nějakých těch 218 minulý týden a 220 se očekávalo, takže zase asi to podporuje to, že ty úrokové sazby fungují a že není třeba je nějak extrémně zvyšovat. Takže to je jenom pohled tady na trh práce. Tak, já možná přeskočím rovnou k indexu. Já ještě možná tím malinko skočím do řeči, ještě aby jsme tady nějak takový ty dotazy, které se týkají tadyhle toho tématu. Pan Vladimír píše, ano, Evropa jde do recese a indexy v Evropě jedou nahoru, otazníky, o to bude větší pád, tak to je jen taková asi poznámka. Ale pan Milan k tomu píše, někde jsem zaznamenal informaci, že pro výpočet inflace upravili metodu výpočtu u Medical Services a proto to vyšlo tak pozitivně. Nevím, jestli o tom něco víš, nebo já teda jsem tady to myslím, že neslyšel. Metodu výpočtu jsem úplně nezaznamenal, ale schválně jsem se koukal na věci, které v tom meziměsíčním srovnání zlevnily a právě přesně tak byly to ty Medical Services. Byly to, myslím, i ojetá auta, potom oblečení, a naopak věci, které zdražily, tak byly náklady na bydlení, jídlo a energie. Takže něco na tom určitě bude. Asi na to bude. Je dost možné, že si nějaký statistický úřad v Americe taky šel trošku naproti, podobně jako my tady v Česku. Moc bych se tomu asi nedivil a možná bych tomu dal za pravdu. A co se týká té Evropy, tak určitě se k tomu dostaneme ještě. Máme tady DAX, možná pojďme rovnou na ty akciové indexy. Já bych tady s dovolením začal v Americe, abychom si tady jenom ukázali tu extrémní reakci. Tady máme S&P 500, která nastala tady po tom zasedání. Tady to bylo opravdu extrém, kdy S&P 500 naprosto jasně prorazilo i těch 3900, které tady v posledních týdnech bylo naprosto jasnou rezistencí. Tak veselé se vydalo nad to dokonce i na ty 4000. Vůbec ta reakce toho S&P 500 minulý týden byla úplně extrémní, byl to snad nejpozitivnější den vůbec pro S&P 500 za poslední 2,5 roku, snad vůbec od dubna 2020. A S&Pčko ten týden zavřel se ziskem téměř 6%, Nasdaq pak dokonce téměř nějakých 8%. Když mrknem na VIX, tady jenom krátce, tedy nějaký ten index volatility, tak vidíme, že ten sice poklesl, ale stále je relativně vysoko z nějakého aspoň dlouhodobějšího pohledu. Vidíme, že opravdu ta nerozita těch trzích je a samozřejmě takové to extrémní růsty, extrémní pády dávají stále zapravdu tomu, že ta nervozita na trzích přetrvává. Teď ještě si ukážem Nasdaq. Já ještě bych určitě zmínil, co se týká amerických trhů, vůbec výsledkovou sezónu, protože zmiňujeme ji tady každý týden a co se týká S&P 500, tak tam už nám zveřejnilo výsledky za třetí kvartál nějakých 90% společností, možná 91%. A ty čísla se postupně zlepšují. Co jsem koukal, tak nějakých 69% z těch, co zveřejnilo výsledky, tak mělo lepší zisk, než trh očekával. Nějaký pětiletý průměr je kolem 77%, desetiletý kolem 73%. To je stále, ty čísla jsou pod tím průměrem, ale postupně se zlepšují. A postupně se také zlepšuje ten průměr, okolik vůbec ty firmy překonaly ten zisk očekávaný trhem. Je to teď nějak kolem 1,8%, což sice je výrazně pod tím průměrem asi kolem 8% z 5 let, ale je to zase více, než jsme očekávali někdy třeba před 3 týdny nebo někdy na začátku vůbec října, takže celkově zdá se, že ta výsledková sezóna zatím spíše pozitivnější a je to jeden z dalších důvodů, který pomáhá teď vůbec akciovým trhům k takovému extrémnímu růstu. Ještě bych tady vypíchl jednu společnost, než se mrkneme na Nasdaq, a tou je Walmart. Ten měl dneska výsledky. Walmart je určitě důležitý už jenom proto, že je to vůbec zle tržeb největší americká společnost a dokonce myslím se největší světová společnost. Myslím, že druhý je snad Amazon. Takže ty tržby Walmartu celkově odrážejí nějakou spotřební náladu Američanů a ty výsledky vyšly poměrně pozitivně. Jsem koukal, že v premarketu ty akce posilovaly o nějakých 6-7%. Walmart překonal očekávání trhu ohledně zisku i tržeb relativně bezpečně, takže to bylo určitě pozitivní. Oni sice tedy zakončili ten kvartál ve ztrátě, ale to bylo způsobeno tím, že oni sem započítali přes nějaké 3 miliardy dolarů náklady, které budou mít v souvislosti s uplácením nějaké té opiátové krize. Nevím, jestli jste to zaznamenali, ale v Americe to byl poměrně velký skandál v posledních letech.
že farmaceutické společnosti dávali nějaké léky, které byly návykové a spousta lidí na to umřelo a byly tam naprosto obrovské žaloby vůbec na tyto společnosti. Některé z nich snad dokonce zkrachovaly vůbec, protože známe samozřejmě ty americká soudní vyrovnání, které mohou jít do stovek milionů dolarů nebo i miliard dolarů. On je v tom namočený Walmart, který to prodával, tak oni vyhradili si asi 3 miliardy dolarů, což ho poslalo do ztráty tedy, ale kdybychom to nezapočítali, tak ty výsledky byly velmi dobré. I ten aktuální kvartál se očeká relativně slušný. Ty tržby by, myslím, měly poklesnout nějak 3 až 5%, což hlavně je tedy kvůli negativnímu vlivu měn. Takže zdá se, že ty korporátní výsledky jsou relativně pozitivní a to potvrdil i Walmart. Tak já se dostanu k dotazu, rovnou tady skočím na DAX, ten tady vidíme opravdu předvádí neuvěřitelnou býčí jízdu. On se dokonce snad mám pocit dneska dostal oficiálně do bull marketu, protože od toho dna tady někdy v září nebo říjen, to byl začátek, koukám, že posíl už o více než 20%, takže to asi můžeme definovat jako bull market. DAXu samozřejmě tady máme denní graf, takže tady vidíme tuto denní svíčku, která nastala po těch datech americké inflaci. To samozřejmě velmi pomohlo DAXu, pomohlo to samozřejmě i euru, které slabé euro docela tlačilo dolů, ty evropské akcie. Když se koukneme na DAX, tak tam je hodně společností, které jsou pro exportně orientované, takže teoreticky slabé euro by pro ně mělo být víceméně pozitivní. Nicméně to euro tak oslabilo, až nějaká ty 20-letá minima proti dolaru, že to samozřejmě tlačilo výše cenu energií, cenu paliv a to už samozřejmě pro ty společnosti nebylo tak pozitivní. Takže je možné, teď se dostáváme do nějakého ideálního pásma euro-dolar, kdy to euro je stále zatím slabé natolik, aby ty firmy maximalizovaly své tržby. Zároveň je i dost silné na to, aby klesaly náklady vůbec na energie. Já osobně si myslím tedy, že ta jízda teď je naprosto šílená a že možná za chvíli dojde k nějakému vrcholu, možná jestli nastane kolem 15 tisíc, uvidíme, protože zdá se, že Německo se možná řítí do recese. V prosinci je také ten očekávaný zákaz nakupování ruské ropy, ropných produktů, tak uvidíme, jak se s tím Evropa, Evropská unie, Německo, jak se s tím poperou. A také německá inflace nevychází nějak zázračně. Ta data za říjen byla v meziročním srovnání růst 10,4%, za září to bylo 10%, takže je možné, že ten vrchol vůbec německé inflace ještě nenastal a je možné, že ten optimismus tady na trzích je trochu přehnaný. Nevím, Jardo, jestli souhlasíš, nebo co si myslíš o DAXu teď? No, myslím si, že máš pravdu, je to skutečně takové, bych řekl, trošku překvapivé a nejsem si jist, jestli ten nárůst je tam úplně opodstatněný. Já se tady k tomu chtěl říct právě takový odhad, který jsem připadl na jeden článek, kdy vlastně se dá definovat, že ty trhy si vlastně vydefinovaly jakoby to své dno a obrací se na nějakou dlouhodobější rally. Tady v tom článku právě používají takzvané pravidlo 20. Nevím, jestli jste to někdy slyšeli. Je to vlastně o tom, že, nebo je to taková teorie, kdy vlastně by součet inflace a vlastně poměr P ku E u akcí měl být kolem 20. Jo, takže například pokud teda bychom třeba inflaci měli ideálně kolem 2%, tak to fair, takové to optimální PE by mělo být kolem 18. Při té inflaci kolem 10% by ale to fairové PE mělo být kolem 10. Jo? Takže ta aktuální hodnota nyní se pohybuje kolem 25, ještě jsme zhruba 5 bodů jakoby nad tou požadovanou 20. To znamená, máme tam zhruba 8, no, aktuálně už teda 10% inflaci a to PE kolem 17, takže fakticky jsme kolem 27. Takže pokud by to mělo jako fungovat, tak víceméně to dno by nenastalo dříve, než teda by jakoby tento součet nekles pod těch 20, tak když si tam uděláme ty základní modely, to znamená například pokles inflace o 5% bodů, na nějakých 5%, případně ta pokles valuace taky opět na nějakých, řekněme, 13, tak budeme relativně blízko, ale v zásadě se zdá, že by stačilo, kdyby se ta
inflace nějakým takovým přesvědčivějším způsobem vydala směrem dolů. Jo? To si myslím, že by hodně podpořilo tadyhle ten poměr a mohli bychom začít uvažovat o tom dnu. A tak teď si za té současné situace si myslím, že ještě to je pořád ještě jakoby předčasné. Já právě schválně jsem se teď koukal na píčko vůbec průměrné na S&P 500. Já jsem myslel, že je kolem někde 19, teď už je asi 20,5. Když vezmeme vlastně tu 8% inflaci, tak jsme někde kolem 28. Takže zdá se, že možná S&P z tohohle v pohledu aspoň teda se zdá být trochu přeceněné. Určitě, no. Tady máme tady máme nějaký dotazy a já tady ještě rovnou zmíním. Jo, pan Marek píše, vyhlásili nízkou inflaci, aby ČNB platila nižší výnosy protiinflačních dluhopisů, jasně, tak to je to opatření, které tady máme z hlediska toho zastropování cen. A pan Vladimír píše, menší státy jako například Rakousko, Belgie, Česko už tam jsou jako v recesi, tak uvidíme, no, tak jasně, že jo. Tak na druhou stranu určitá mírná recese, která, řekněme se, jak si prožene tou ekonomikou v rámci jednoho, dvou kvartálů, jako bych řekl, není takové zlo, jako nějaká takzvaná ta pádivá inflace. Jo? Pokud si projdeme tadyhletou recesí během tady toho kvartálu, posledního kvartálu letošního roku a kvartálu příštího, tak si myslím, že to je pořád ještě v pohodě, než abychom tady zažívali nějakou pádivou inflaci, která se bude pohybovat vysoko nad dvoucifernými čísly, nad 20% a podobně. No. Přesně tak, no otázka vůbec, co můžeme definovat jako recesi. Myslím, že to jsou snad dva kvartály, kdy HDP po sobě klesá, tak kdyby nějak mírně klesal HDP, tak určitě je to přijatelnější, než kdybychom tady měli dlouhodobě vysokou inflaci, takže zase musíme se na to podívat z několika pohledů. Já možná přeskočím rovnou k těm americkým volbám, které, jak jsme už tady načli, tak pro nás byly docela důležitým tématem. Měli jsme na to ten speciál před dvěma týdny. I k těm výsledkům jsme se tady zmiňovali nějak aspoň částečně minulý týden, ale tehdy ještě nebylo tedy nic moc rozhodnuto. Mě trochu zaráží, že stále jsou státy v Americe, kde opravdu není sečteno, takže nějaké úplně jasné výsledky nemáme zatím. Nicméně je to už víceméně určené, kdo bude mít kde většinu, takže pojďme se na to mrknout. Víceméně ty volby dopadly tak, jak jsme předpokládali, i když nějaká ta červená vlna, tady ta republikánská vlna se moc nedostavila. Ona se dostavila ve středu spíše tady na akciových trzích, než na těch volbách. Vůbec i pro republikány to tak trochu, ne že byla prohra, protože zdá se, že získají sněmovnu reprezentantů, nicméně jsme čekali, že opravdu ta ztráta demokratů bude výrazně vyšší. Ono se zdá, že demokraty podrželi hlavně mladší voliči. Já jsem koukal, že ta účast v těch volbách byla snad nejsilnější někdy od roku 1970, takže hlavně tedy voliči ve věku 18 až 29 mají tedy spíš to prodemokratické, tedy prodemokratickou stranu smýšlení a opravdu tu stranu podrželi. Takže Joe Biden sám říkal, že to je velká výhra pro demokraty. Donald Trump samozřejmě tvrdil to opačné, ale slyšeli jsme nějak, že asi nebyl úplně spokojen s těmi výsledky. Pojďme se teda na to kouknout blíže. Více než co už je rozhodnuté, tak je Senát, tedy ta horní komora kongresu amerického. Víme, že demokraté mají teď 48 sedadel plus tedy ty dva nezávislí, takže 50 a to už jim vlastně těch 50 stačí pro tu většinu, protože těch 50 oni měli už i v tom předchozím období. Ještě připomeňme, že tedy ten hlas viceprezidentky rozhoduje v těch patových situacích v Senátu. Republikani mají zatím 49 sedadel. Ono se zdá, že to na tom čísle 49 i zůstane, protože víceméně jediné místo, které není rozhodnuté, tak je Georgia teď. A tam bude druhé kolo, někdy na začátku prosince. A zdá se, že ten demokratický kandidát tam měl mírnou většinu, tady je to i znázorně na tomhle grafíku. Takže uvidíme, jak to tam dopadne. U výsledku už je to asi jedno. Ty poslední dva státy, které rozhodly, tak byla Arizona a Nevada, kde zvítězili velmi těsně, tedy hlavně v Nevadě, demokraté. Takže pro demokraty určitě pozitivní. Co se týká sněmovny reprezentantů, tak vidíme, že aktuální stav je 217 versus 205 a pro většinu je tedy potřeba získat 218. Takže republikánům tady chybí jedno sedadlo.
Přitom sčítání probíhá ještě v Kolorádu, v Maine a v Kalifornii. Já jsem koukal, nějaké ty projekce hovoří, takže republikáni by měli získat 221 sedadel a demokraté ten zbytek. Takže ta většina, tedy, která se překlopí na jednu nebo druhou stranu, bude jenom 3 sedadla, což tedy je o dost méně, než jsme asi očekávali, než očekávali i demokraté, teda než očekávali i republikáni. Co to vlastně znamená tedy pro trhy? My jsme to tak nějak očekávali, že by mělo dojít k tomu rozdělení kongresu, že s velkou pravděpodobností republikani získají tu sněmovnu reprezentantů a zároveň, že je docela šance, že Senát bude zachován v rukou demokratů. Je to taková ta ideální situace, kdy opravdu ta vláda je rozdělena. Znamená to, že tedy nedojde k tomu, že by byly prosazeny nějaké extrémní zákony, třeba jako zvyšování daní, ať už fyzických nebo právnických osob, nebo třeba nějaké rozbíjení monopolů, nebo něco podobného. Takže pro trhy je to asi pozitivní. Co se týká pro republikány, tak tam to není příliš pozitivní, protože ta většina v tom Senátě pro demokraty znamená, že oni si mohou obsazovat zástupce Fedu a třeba i nejvyššího soudu vlastně dle svého uvážení. To znamená, že Joe Biden jako navrhne a Senát to schválí. Takže z tohoto pohledu pro republikány je příliš pozitivní. Poslední dvě nějaké zprávy k tomuto, co bych dodal, tak je ohledně prezidentských voleb. Zdá se, že Joe Biden už ohlásil svou touhu kandidovat i za 2 roky. My jsme to nějak počítali teď tady s Jardou, že mu bude už 82, kdyby se měl ujmout tedy případně od toho druhého kola, a na konci 86, takže docela smekáme, že dokáže v takto pokročilém věku vykonávat tak extrémně těžkou práci. Já se domnívám, že by byl asi nejstarší prezident vůbec v historii Spojených států, snad předpokládám, že nikdo takhle starý tam už nebyl. Já si myslím, že možná už je nejstarší i teď, si dovolím tvrdit. Donald Trump samozřejmě není zase o tolik mladší, ale víme, že on má té energie má určitě na rozdávání, asi bych to dále nerozváděl tohle. Donald Trump by snad měl hlásit dneska tu svou kandidaturu, přiznám se, že jsem se tady nedíval, jestli už to bylo nebo ne. A v těch primárkách na té republikánské straně by se asi měl utkat s tím DeSantisem, s kterým si docela asi se moc nekamarádí, že to bude určitě velmi zajímavé vůbec to sledovat. Tak já ještě možná k politice úplně poslední nějaký koment. Probíhá nám teď zasedání G20. Představitelé těch zemí G20 si vybrali velmi hezkou destinaci, a to sice Indonésii a Bali, takže to jim můžeme závidět. Jinak zatím neviděl jsem nějaké extrémní zprávy ohledně té G20, snad jenom, že britský premiér se ohradil proti Lavrovovi, že mají vypadnout z Ukrajiny. A také jsem slyšel zasedání Joe Bidena a čínského prezidenta. Je to snad vůbec poprvé od toho incidentu, kdy Nancy Pelosiová, tedy předsedkyně sněmovny reprezentantů, navštívila Tajvan, což Čína samozřejmě brala jako provokaci. Ale co jsem četl ty zprávy, tak více nebyly pozitivní. Možná i proto teď ty akciové trhy, možná i proto i Hang Seng teď tak roste. Oni se shodli víceméně na tom, že je potřeba investovat do nějakých obnovitelných zdrojů energie a sledovat klima, že určitě nechtějí nějakou studenou válku mezi svými zeměmi, a také se shodli na tom, že ty Putinovy kroky, že určitě nejsou pozitivní. Asi nevím, možná někde jsem četl, že i ho označili za šílence. Nevím, jestli Číňani by zašli takto daleko. Takže víceméně pozitivní výstup z toho jednání. Zároveň se tam trošku zasekli na tom Tajvanu, kde Joe Biden říkal, že to samozřejmě bedlivě sledují a že Čína ty kroky ohledně Tajvanu, Hongkongu i Tibetu, že jsou na pováženou, a na to samozřejmě čínský prezident říkal, že se do toho Američané moc nemíchají, že prostě Čína je jednotná, asi jedno, jaké to území pod tu čínskou správu spadá. Tak já možná se rovnou vrátím tady do MetaTraderu našeho. Ještě abych dokončil tady akcie, když už jsme načli ten Walmart, americké trhy, tak jenom krátce jsem chtěl Teslu tady zmínit, která tady po té akciové rally, ona nám tady teda vzrostla, ale možná bychom od Tesly čekali, od takto volatilní společnosti čekali nějaký větší růst, ale vidět, že Tesla je teď docela pod tlakem, četl jsem nějakou analýzu Morgan Stanley, že očekávají do konce roku, že snad spadne nějakých $150 za akcii. Mělo by to souviset s tím, že údajně klesá poptávka v Číně vůbec po elektromobilech,
a že Tesla by se snad měla uchýlit k nějaké slevě na ty její auta tam. Podobně také i v Evropě, kde také by možná mohlo dojít nějaké slevě na ty vozy Tesla. A stejně tak Tesla trošku trpí i vůbec s tím děním kolem Twitteru. Víme, že teď Elon Musk se trošku profiluje jako republikán. Samozřejmě myslím, že možná více demokratů asi si kupuje Teslu, tak je možná, aby se neotočili proti němu. Víme, že teď některé společnosti stahují ty své reklamy z Twitteru. Zároveň Elon Musk výrazně vyprodává akcie Tesla, což samozřejmě jim také nepomáhá. Snad letos už prodal za 36 miliard dolarů akcie Tesla. Asi nevíme, jestli všechno financuje právě z té Tesly, nákup právě toho Twitteru, ale asi dělá si nějaký bezpečnostní polštář, protože očekává se, že ten Twitter bude ztrátit další dobu, takže je dost možné, že třeba nastanou další výprodeje, tak to určitě není moc pozitivní. A možná ještě právě, že v Číně zapůsobila trochu taky tu událost, jestli jste to zachytili, kdy údajně nějaký Číňan se ze svou Teslou hnal rychlostí 150 km v hodině přes město a zabil přitom teda dva lidi a ještě několik jich zranil, než teda se mu podařilo zastavit a údajně jako nebyl schopen vlastně ovládat vůbec to vozidlo z hlediska nějakých brzd a podobně. Takže a nebyla to prý první záležitost, už tadyhle to se opakovalo při tom zkoumání, potom vždycky po tom, jak se ta situace stala, údajně tvrdili, že vždycky ten řidič měl plně sešlápnutý plynový pedál s tím, že se jakoby spletl a spletl si plyn s brzdou, ale tadyhle ten řidič, který to absolvoval, teda tady tu šílenou jízdu, tak to popírá, že prostě jasně brzdil, ale prostě ta brzda absolutně nereagovala. Takže je možná, že tadyhle ten automat prostě nakonec jak si ovládl to vozidlo právě tadyhle v tom nebezpečném režimu a hnal to vozidlo stále kupředu. Jo. Takže to samozřejmě taky působí na všeobecné mínění. Já osobně nevím, jestli bych teda nechal nějaký automat úplně plně řídit za sebe, protože tyhle ty excesy jsou docela časté. Samozřejmě pokud těch aut jezdí několik milionů, tak jeden, dva případy, je to asi nějaká pochopitelná odchylka. Nevím, jestli někdo tady ze sledujících má Teslu nebo možná na YouTube, tak jestli má nějakou zkušenost podobnou. Já akorát jsem slyšel jenom, že ta kvalita výroby, že není úplně ještě na té úrovni těch německých automobilek. Takže to je možná něco, co by mě odradilo a tyto zprávy to asi jenom podtrhují. Tak, pojďme skočit ještě na dolar. Tady máme dolar index, ten krásně koresponduje s tím, co vůbec se dělo tady na tom poli inflace. Tady byla tady vyhlášena, on nám krásně spadl z těch 110 tady až na nějakých 106, takže opravdu extrémní pád dolar indexu. Koresponduje to i s tím, samozřejmě, co zmiňovali zástupci Fedu, že možná nebude třeba utahovat vůbec ty šroby tak moc, jak se původně očekávalo, takže dolar index postupně se vrací níže a když koukneme tady na eurodolar, který jsme mimochodem tady dávali minulý týden v tom našem newsletteru Market Shot, kde jsme ho rozebírali jak fundamentálně, tak i pomocí technické analýzy. Když tak ukážu, pokud nejste ještě přihlášeni, určitě navštivte tuto stránku purpletrading.com/newsletter, kde se můžete přihlásit tady k různým částem, co posíláme, tady Market Shot. My jsme právě ho vydávali těsně po tom, co vyšla ta data k americké inflaci a více jsme tam říkali, že je to docela dobrá příležitost, protože euro by mohlo začít posilovat. Vypíchli jsme tam docela důležitou hranici kolem 1,02, pak 1,04, které vidím, že tedy euro nebo tento pár tedy překonal, takže zatím se daří více dle očekávání. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Nevím, Jardo, jestli sleduješ blíže eurodolar, co si o něm když tak myslíš teď? No ani úplně konkrétně eurodolar přímo ne, spíš ty jeho dopady třeba, nebo jak se pohybuje dolar vůči ostatním komoditám, vůči rizikovým instrumentům a podobně, jo, a samozřejmě vůči koruně, jo, takže to sleduju jaksi velmi pečlivě, tyhle to. Na korunu můžeme skočit určitě, že ty si k tomu psal nějakou analýzu, jestli to můžeš převzít. Určitě, určitě. Ta koruna vlastně my teď aktuálně vlastně zažíváme nějaké silné posílení koruny prakticky už od začátku listopadu z toho svého bočního kanálu, kde se pohybovala okolo té hodnoty zhruba 24,55, 24,60 proti euru, a kde se teda držela vlastně od poloviny července letošního roku, tak se propracovala až na ty současné hodnoty někde kolem 24,30.
Tadyhle to jeho, její posílení jako rizikového aktiva se prakticky jakoby dokonale kryje i s nárůstem hodnot těch světových akciových indexových trhů, jako S&P 500 nebo Nasdaq, respektive s nárůstem vlastně toho pozitivního sentimentu risk on na těchto trzích. Tadyhle ta pozitivní nálada pramenila především z poklesu inflace v USA, což následně vedlo teda ke snížení výnosů z amerických desetiletých dluhopisů, jak jsme tady říkali, a oslabení amerického dolaru, který se vrátil zpět teda nad paritu s eurem. Kromě koruně také samozřejmě pomohly ty devizové intervence České národní banky a taky vlastně ta nová upravená prognóza České národní banky, která z toho dřívějšího odhadu slabší koruny změnila svůj náhled a vidí tu korunu proti euru silnější, což ale je trošičku v rozporu s těmi dalšími kroky Evropské centrální banky, která na tom svém posledním zasedání přímo ústy guvernérky Christine Lagardové uvedla, že plánuje i nadále zvyšovat základní úrokovou sazbu, byť třeba ne tak agresivně jako na tom posledním zasedání. Česká národní banka naopak stále drží ten svůj holubičí tón a tu základní 14-denní úrokovou reposazbu ponechává na 7%. A pokud by se teda tento vzájemný vztah eura a koruny udržel, tak by to napovídalo spíše tlaku na oslabování koruny, si myslíme. A ten pozitivní úrokový diferenciál, který hrál doposud ve prospěch koruny, která se tak samozřejmě stávala jakoby vysoce atraktivní pro obchodníky s českou korunou. A pokud se ale tenhle ten úrokový diferenciál začne postupně vytrácet, tak jak začne ECB zvyšovat úrokovou sazbu a černobylí naopak bude držet nezměněnou, tak to určitě bude vyvíjet, bude se teda vytrácet atraktivita koruny pro obchodníky a koruna by teda nutně musela oslabovat. Jo. Takže to si myslím, že je spíš ten reálnější pohled na ten další vývoj koruny. Já ještě bych doplnil tady data k inflaci v Česku, která taky vyšla minulý týden za říjen teda a byly doslova šokující, možná ještě víc než v té Americe, že ta inflace meziročně vzrostla jenom jenom v úvozovkách samozřejmě o 15,1%. My jsme očekávali zase nějakou hodnotu někde mezi 17-18%. Nicméně samozřejmě do toho se promítlo už započítání toho úsporného tarifu do ceny elektřiny a také odpuštění poplatku za podporované zdroje energie. Takže víceméně to znamená, že teď ta inflace trošku ustoupila na vrub státu, který to víceméně teď dotuje z vlastní kapsy. Takže já jsem četl, že snad reálná inflace byla někde kolem 18,5%, nebýt tedy těch vládních zásahů. Takže víceméně máme tady sice nižší inflaci, ale je to zase na vrub státu, který víceméně to pouze odsouvá. Samozřejmě zase ty to další zadlužování státu a dotování bude mít nějaké inflační nebo proinflační tlaky někdy v budoucnu. Takže nevím, jestli je to zbláta do louže, určitě hezky se na to kouká a víceméně je to nějaký spíš než současný, tak asi budoucí problém. Takhle bych to asi nějak shrnul. Tak, pojďme přeskočit na ropu. Ropa je opravdu extrémně zajímavý trh, aspoň teda pro mě, a pro tradery, kteří to dokážou číst, nějaké ty krátkodobé trendy, tak si myslím, že to je úplně skvělý trh, který nabízí spoustu příležitostí. Víme, že ta ropa je opravdu extrémně volatilní. Ona minulý týden nám tady reagovala velmi pozitivně samozřejmě na ten oslabující americký dolar. Viděli jsme, že zase tady z nějakých 80, mám tady VTIčko, teda z nějakých $85 za barel, nám vyskočila tady až na $90 za barel, takže opravdu reakce ropy na ten oslabující dolar byla skvělá. Víceméně se tam do toho i míchaly nějaké ty zprávy z Číny, kde opravdu Číňani, já přesně nevím, co tam oni dělají, ale oni vydávají naprosto protichůdné zprávy, co se týká toho covidu. Oni napřed uzavírají celá města, dokonce i jedny z těch nejdůležitějších průmyslových míst. Minule jsme si ukazovali tady mapku vlastně tam kolem továrny Foxconnu, tam, kde je vůbec ten technologický hub v Číně, tak tam byla uzavřená obrovská oblast. Pak oni jsou schopní třeba další den snížit dobu karantény ze 7 na 5 dnů, potom zvýšit vůbec nějaký ten level, kdy ukazuje ten PCR test pozitivní výsledek, potom snížili nebo zvýšili vlastně dobu, ne, tedy snížili, omlouvám se, toho PCR, kde je potřeba to dělat vlastně před odletem někam,
tak je to teď 48 hodin, takže zdá se, že to jsou trošku mírnější pravidla teď, tak možná i to podpořilo teď ropu, že samozřejmě Čína je největší světový importér vůbec ropy, ale pak zase Číňani teď vyšli data, že mají 10 000 nových případů koronaviru a zase ropa teď na to reaguje pádem, takže opravdu těch zpráv je spousta. Začal se do toho míchat i jak OPEC, tak i teda IEA, tedy International Energy Agency. Ta řekla, že vlastně ta nejistota na začátku prosince, kdy západní země přestanou kupovat oficiálně ruskou ropu, ropné produkty, že představuje opravdu extrémní nejistotu a že vůbec netuší, co se může vůbec s tím trhem ropy dít. Naopak OPEC, ten zase už letos asi po sedmé nebo po šesté snížil vůbec celkový výhled na poptávku po ropě vůbec tento rok. Takže opravdu několik proti sobě působících faktorů a opravdu, kdo se v tom dobře vyzná, tak ta ropa pro ně může být extrémně zajímavá teď. Tak, já přeskočím, jestli k tomu nic nemá, Šardo, k zemnímu plynu. Ten víceméně o tom minulého týdne samozřejmě pokračuje zase v extrémní volatilitě, kterou jsme tady komentovali už minulý týden, že opravdu plyn je velmi volatilní. Mám tady ten americký plyn. Taky ta Energy Agency k tomu se vyjádřila k plynu. Ona říkala, že v prosinci až v březnu očekává ty ceny kolem 6 dolarů za, myslím, ten v milionech britských termálních jednotek. To je zajímavá jednotka tedy. Takže někdy kolem té současné hodnoty, že by měla být ta průměrná cena. A je to tedy vůbec nejvyšší cena za zemní plyn v Americe někdy od té zimy 2008-2009. Jinak, co se týká tedy tohoto období, tak je to období, kdy se tedy vyprázdňují ty zásobníky a ta cena plynu možná by mohla kulminovat někdy kolem ledna, února. Zároveň je tam pozitivní zpráva tedy pro Američany nebo možná i pro nás, protože se povedlo zprovoznit ten LNG terminál v Texasu, který má název Freeport. Minule jsme tady komentovali, že on byl vyřazen několik měsíců kvůli výbuchu nějakého potrubí tam, tak ten se vrátil do provozu a pro plyn to spíš znamená, že by ta jeho cena mohla spadnout. Takže tady pro nás pozitivní zprávy. Protože samozřejmě Amerika je teď jedním z nejdůležitějších zdrojů vůbec energií pro Evropu. Tak skočíme ke zlatu, tady se dějou taky zajímavé věci. Ten růst tady z toho minulého týdne, tady od těch 1700 bodů, tady vidíme, že to krásně, ta hranice 17 zafungovala jako rezistence. Nicméně pak přišla ta data k té inflaci americké a zlato se opravdu vyhouplo až tady téměř na nějakých 1800. Takže zlato tady opravdu reaguje na ten dolar teď krásně. Teď osobně teda nevím, co si o zlatu myslet, že to jsem nějaké institucionální vůbec analýzy i od analytiků, a ty říkali, nebo aspoň 2/3 z nich byly jakoby naladěny pozitivně na zlato nebo v tom býčím trendu, že by aspoň tento týden měl pokračovat. Ale co se týká dlouhého období, tak vůbec ty inflační tlaky samozřejmě za námi ještě nejsou. Tedy nějaké ty inflační tlaky, které by mohly způsobit další posouvání dolaru, tím pádem možná pak pád cen zlata. Vlastně tak vůbec teď ta situace, co je na kryptoměnovém trhu, působí extrémně rizikově, aspoň z mého pohledu. Vůbec netuším, jak by se to mohlo promítnout do cen zlata, protože samozřejmě pokud nám začnou krachovat i kryptoměnové burzy, tak teoreticky nebo logicky se nabízí, že zlato by mělo posilovat. Jenže pokud samozřejmě začne posilovat americký dolar, tak zase tady můžeme být v podobné situaci, jako jsme měli přes léto, kdy, možná tady mám příliš dlouhý graf, kdy jsme viděli spíše ten klesající trend na zlatě, takže zlato teď opravdu moc nevím, co se o něm mám myslet. Možná teď ten současný růst je až příliš pozitivní, aspoň z mého pohledu, nebo nevím, Jardo, co si myslíš o zlatě teď? No, myslím si taky určitě, nemyslím si, že by dolar pokračoval v nějakém dramatickém dalším oslabování. Já si myslím, že tady to byl takový exces, a zhruba tam, kam jsme se vrátili, to je zase nějaká taková jako rozumnější úroveň, kde to zlato se bude, kde teda ten dolar se bude trošku držet, to znamená ani zlato by nemělo mít tendenci nějak extrémně stoupat. Já si myslím, že tady je ta hladina dosažená, to je asi nějaký lokální maximum teďkon krátkodobý, střednědobý a spíš to zlato vidím jako určitě spíš někde dolejc. Zase to i teď, že možná jsme dostali nějakého vrcholu, tak uvidíme,
jak bude vypadat ten následující vývoj. Já tady mám poslední věc, co mám připravenou, tak to je tady kryptoměnový trh a další trh, který teda teď úplně moc nepobírám. Ten vývoj vůbec teď na Bitcoinu mi přijde dost optimistický. Je opravdu vidět nějaký ten návrat toho risk on sentimentu na trhy vůbec po těch datech americké inflaci. Vidíme, že i přes to všechno, co se vůbec na kryptoměnových trzích děje, tak Bitcoin relativně si drží vůbec tady svoji hodnotu a nějak extrémně tady nepadá. Jenom abych zase tady dal do kontextu, co se vůbec stalo tady o těch našich posledních fundamentů. My jsme vlastně minule končili s tím, že burza FTX, která je jedna z těch největších, snad druhá nebo třetí burza vůbec s kryptoměnama na světě, takže má velké problémy s likviditou. Vůbec já tady před tím vysíláním jsem se koukal na Twitter a četl jsem, že Binance, tady vůbec ta největší burza, že nabídla, že převezme tedy FTX. Takže s tím jsme se tady nějak minule loučili, tak vypadalo to nějak extra tragicky. Nicméně snad hned druhý den už Binance oznámilo, že FTX nepřevezme, takže asi jenom velmi letmý pohled vůbec do toho účetnictví FTX jim stačil k tomu, že tu společnost nechtějí, že s ní nechtí mít nic společného. Takže na to následně FTX zkrachovala. Samozřejmě byl tam doslova run těch lidí, kteří se snažili vybírat své peníze, že ty výběry byly velmi rychle pozastaveny. Myslím, že teď nějaký odhad, že kolem 10 miliard dolarů vůbec není vyplaceno klientům. Pak to opravdu nabralo úplně extrémní spád, kdy já mám pocit, že snad někdy v rámci několika minut nastal údajně nějaký hack, kdy zmizlo nějakých 600 milionů dolarů nebo až miliarda dolarů vůbec z té burzy FTX, kdo ví kam. Následně jsem četl, že vůbec ten zakladatel a ty hlavní postavy, že se snaží někam utíct. Dokonce i na Twitteru začaly se šířit, jak jsou ty odkazy na ten flight radar, tak dokonce údajně nějaké letadlo, ve kterém by měl sedět. Oni mají tedy sídlo na Bahamech a snad se snažili zamířit do Argentíny. To se snad teda nepotvrdilo, pak jsem zase četl, že se snaží uniknout do Dubaje, pak nějak zakročila údajně bahamská policie, která je teď drží někde údajně zavřené v tom bytě, z kterého oni pracovali, takže ta situace je úplně absurdní. Samozřejmě na to reagovali kryptoměnoví investoři, kteří nejen zaplavili FTX, ale i ostatní burzy těmi svými požadavky na výběr a snad některé ty burzy také měly velmi zpomalené výběry nebo dokonce na chvíli pozastaveny. Myslím, že to bylo crypto.com, ale teď si nespomínám úplně přesně. Takže ten trh opravdu zachvátila panika. Některé ty tokeny začaly extrémně padat. Ten token FTT, ten nám spadl z nějakých 25 dolarů snad na dolar teď. Solana začala extrémně padat. Opravdu ten trh zavládl úplný chaos, takže moc mi hlava nebere, proč teď Bitcoin je někde kolem 17 tisíc dolarů. Pak nějaké další zprávy, ty už možná byly pozitivnější, údajně ten šéf Binance řekl, že chystá nějaký velký záchranný fond vůbec na pomoc těm společnostem, které teď opravdu trpí, ale podle mě se jedná o nějakou konsolidaci trhu, kde opravdu přežijí ty nejsilnější a to jak vůbec mezi těma burzama, tak mezi kryptoměnama. Takže myslím, že ta situace nadále bude velmi zajímavá a pro mě aspoň ta situace na kryptoměnových trzích představuje teď docela velký riziko, jak vůbec pro trhy obecně, tak může to být jeden z těch faktorů, který zase posílí dolar, možná i zlato. Takže opravdu teď je to extrémně zajímavé. Teď doporučím sledujícím, aby sledovali Twitter nebo aspoň ty má páteční videa nebo i naše fundamenty a my se snažíme shrnout, co se děje. Samozřejmě některé i ty události jsou docela úsměvné, takže je to docela štědré pro ta má páteční videa. I samozřejmě pokud v tom nemáte peníze, tak se i zasmějete tomuto. Já tady přečtu právě komentář pana Pavla. Velmi zábavné je najít si videa z CEO Alameda Research FTX, člověk, který točil miliardy dolarů, takže jestli máte šanci, jak se na to klidně podívejte. Já se přiznám, že pro mě ten Sam Bankman-Fried, oni mu teda říkají Bankman-Fraud, takže pro mě to jeho jméno, se nabízí jako velmi zábavně. Tak já jsem o něm četl hodně i předtím a on jako zdál se jako slušný chlapík, kterým opravdu jako nejde moc o peníze, ale já mám pocit, že opravdu se dostali pomocí nějakých spekulací v rámci teď toho bear marketu na kryptoměnách do takové situace, kde prostě už nebyli schopni to nějak zachránit. Takže samozřejmě nějak ho neobhajuju, je to aspoň nějaký můj názor z té výše.
ale nepřišel mi jako typ, který by opravdu chtěl schramstnout někde co nic miliard a někam utíct. Takže... No, údajně chtěl být nějakým novodobým Robinem Hoodem a podle svých slov chtěl nechutně zbohatnout, ale ty peníze chtěl právě potom, jak si dějima podpořit ty lidi, kteří třeba na těch burzách ztráceli. Takže asi ta myšlenka základní byla dobrá, ale bohužel tady v tom dnešním dravém světě si myslím, že tam asi nebyla šance. No, to už tady zabrušujeme do nějaké filozofie. Já jsem tady četl nějaký efektivní altruismus, že se osamuje, to znamená jako co nejvíc zbohatnout, abyste mohli napáchat jakoby co nejvíc dobrá, co nejvíc těch peněz rozdat. Takže tímto se údajně jakoby on inspiroval, snad i podporoval i politiku, podporoval demokratickou stranu, tak to nevím, jestli je úplně altruismus nebo není. Ale bohužel to nevyšlo, no, ty sázky. Já četl jsem, že tam měl údajně nějaký zadní vrátka v tom FTX, že měl povoleno převíst opravdu neuvěřitelné sumy do té se druhé tradingové firmy, která ty škody pak napáchala. Takže jasné, že z pohledu risk managementu a compliance tam asi nebylo všechno úplně v pořádku. Jsou to samozřejmě spekulace, no, my do toho nevidíme, odkazujeme se pouze na ty zprávy, které čteme někde na trhu, ale asi bych to uzavřel, takže představuje to pořád podle mě aspoň velké riziko furt na trzí. Tady ještě píše pan Pavel, že paní CEO se vyjádřila, že nepoužívají stop loss při tradingu s financema klientů, že to není dobrý nástroj řízení rizika. Tak nevím, tak co je na tom pravdy. Zajímavý teda, jako na kryptoměnách. No to je, asi to koresponduje s tím, jakoby proč prodělají 10 miliard dolarů, protože nepoužívají stop lossy. To bych si dokázal představit, přesně tak. No. Tak takhle to pak dopadne, že druhá největší burza zkrachuje v rámci 2 dnů. Jasně, pro mě to je fakt jako alarmující a samozřejmě nechci tady malovat čerta na zeď, ale pokud takovýhle subjekt dokáže zkrachovat takhle rychle, tak bych se bál, co ty ostatní. No. Oni samozřejmě ty kryptoměny burzy se teď předhánějí v tom, že ukazují, kdo všichni jak jsou likvidní, aby samozřejmě zabránili tomu ranu na ně a té tendenci vytahovat ty peníze z nich. Ale co jsem koukal, tak opravdu i třeba ta Binance, tak má opravdu velký množství těch peněz ve vlastních tokenech, takže to už pokud vytváříte peníze a máte v tom velkou část svých aktiv, tak to už jste vlastně jak centrální banka, která si natiskne své dolary, takže už tady zase narážíme na nějakou decentralizaci kryptoměn, která samozřejmě asi je dost spekulativní. Jasně, jasně. Super, bezvadný. Já si myslím, že jsme asi probrali všechno, jestli nemáš už nic dalšího. Pokud máte někdo nějaký dotaz, tak nám ještě ho v rychlosti napište. Jinak připomínám teda tu naši marketingovou nabídku, že pro klienty, kteří nemají reálný účet, tak mají šanci získat při založení toho reálného účtu do konce listopadu ještě VIP zónu Elitix 3 zdarma na 1 měsíc. Takže nenechte si ujít, tady je to unikátní příležitost a samozřejmě ji zkuste využít. Bezvadný, takže už tady se pan Vladimír píše, díky pánové, my taky děkujeme za pozornost. Já vás všechny pozvu ještě na zítřejší Trading Room, kdy budeme ráno obchodovat DAX. Zítra máme také Purple Trading Club, takže kdo z vás se ho zúčastní, tak se tam uvidíme, budu se na to určitě těšit. A zachovejte nám přízeň a hlavně obchodujte opatrně. Mějte se krásně, hezký večer, naschle. Krásný večer, naschle.